Minulá tři podještěcká ligová derby skončila remízou. Slovan prohrál jediné z uplynulých pěti kol. Jablonec 1-4. Jako první zahrozili domácí. Tupta si naběhl za obranu na přesný pas od Ichy a z levé strany střílel na zadní tyč. Bohužel pro něj i pro Liberec nakonec poměrně těsně minul. Hostům mu pomohla k vedení pro ně šťastná situace. Polidar odcentroval ze strany do míst, kde operoval Bačkovský. Jenže brankáři Slovanu vypadl balon k nohám doběhnuvšího Adama Ševinského a ten si jej srazil do branky. 0-1. Hráči v tmavých dresech skórovali, ač nevystřelili na branku. Pak se u ní si začaly dít neskutečné věci. Nejprve Puškáč využil zaváhání domácí obrany, našel Bienvenueho Kanakimanu a ten tvrdou ranou pod víko navýšil na 2-0 pro hosty. V 58. minutě skóroval Jablonec po třetí a to po vytříbené souhře. Kanakimana si vyměnil balonu s Puškáčem, aby poslal ideální pas Sebastianu Nebilovi, jenž sám před brankářem nezaváhal. 0-3. Fantastickou pasáž dokonali Polidar s Jakubem Martincem, jenž hlavičkou navýšil na 4-0 pro hosty a svou radost dal náležitě najevo. Frustraci domácích dokonal Frýdek tímto zákrokem na Martince, po němž liberecký záložník poprvé v ligové kariéře viděl červenou kartu. A aby toho nebylo málo, tak v nastavení se ještě prosadil Alexis Allégué. Suchan poslal dlouhý balon, který si francouzský rodák zpracoval, navedl na střed hřiště a střelou kolem obránce na vzdálenější tyč uzavřel skóre zápasu na 0-5. Jablonec ovládl severočeské derby a svému rivalovi odskočil v tabulce na rozdíl 5 bodů.